Nebuď nastranej. Co? Nebuď nastranej. Nejsem nastranej. Jsi unavenej. Ne, já koukám tam na to. Já taky koukám na to. Tak já to koukám. No. Harley, ten na chatě u nás, jo, tak tam je, já nevím, celý 2 kiláky, byl tam taťkem. Trojky. Vždycky vrají, jo, tak my jsou motorkáři, jo, Harley tam jezdí hrát. Jsou? Oni se ještě neznáma, jsem hra. Já nevím, jestli musíš jezdit tak, jak